Tak, druhá směna. Saša, výborně. Pokračujou modří. Nabíjou, krásně. No, moc. Aut ještě jednou. A místo. Box. Jeden. Nebyl si tam neši. Jasně, Kátek. takže a líbilo se mi na loňském táboře a budu rád, když se to opakuje, když se letošní tábor ponese ve stejně tak dobrém duchu, jako byl ten loňský tábor a už se hodně moc těším na Přemka a na celou vaši partu, nebo když to zjednodušíme a zhodnotíme to takhle, na celou vaši familii. Familie, jo? Když já je třeba familie, tak se nevěděl do autobusu. Ještě, že jsou ty auta, že? Ano. No a i tak, Ale máme, i tak, no. máme sedmimístné auto a stejně si tam nevěděme jako. Jo, no. Takže ty žagla, to je to šanga. Jo, no. Ej, to je škoda. To je, já to nedám v tom Brně, bracho, když tam nepojede. Já bych si tam neměl jak dostat, kamo. To je ten problém. Já to nedám. Já budu prostě nervózní, já to psychicky nedám ten pasek. Až dáš. A dáš. Ej, mě se nedíle, kdo si tady bude držet palce. Ty něčeho? Ne, čeho? Mám novou ségru. Jo? Jasně. To jo. Sega a brácha. Akurát ti ne, radši ségru. Ségru, brachu mám, bracha otravuje, ale ségru nemám. Myslíš, já ne? Já ne. Tomáši, vždycky ne. Vyhráli modří 3-1. Zše Havlíková, na druhém místě Zše Ukrajinská. Kde to je přístroj? Jo, dobře.